zákona vás vyzývám k provedení orientační dechové zkoušce na přítomnost alkoholu v dechu. Dlouhým plynulým výdechem do přístroje podobu tónu. Vlastně ne. Nepodrobíte. Ne, protože já mám nedostrnul drát a beru syrup, nebo syrup, nerazí syrup. Prášek. No, máte ho tady? Odmítáte, takže na vás bude hleděno, jako že jste požila. Ano? Dobře, tak se trvejte na místě, my musíme zavolat policii České republiky na místo, ano? Jo, to může přijet vojenská policie, určitě. A můžeme se zeptat na důvod? Prosím? Ten, co už mám, ten dva roky, co mě roste. Jo, dva roky vám roste, nejste schopná nám fouknout do přístroje. Jo, ne, děkuji. 3.41.